hubiese estado la pareja, ¿no? ¿Sabes si ya? ¿Pareja tisíc? Já bych udělal, kdybych měl já těch 50 tisíc, tak bych si mojí koupil barák. No a ještě bych dával mámě i nějaké peníze i a poděkoval bych jim hodně za to, co pro mě udělali, že mě sem prostě dotáhli. Přihlasili tě oni, jo? No. A jo. Vasil, můžeme se připravit na javisko? Ano. Tak pojď se mnou, prosím. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Já se jmenuji Vasil Milo, přijel jsem z Teplic, budu předvádět hraní na bicí. Hraní na bicí. Ano. A hrajete dlouho na bicí už? Ano, hraju od roku 2002. Od roku 2002, to znamená, to je 17. 17 let. Přihlásil jsem se kvůli tomu, abych něco dokázal světu, že něco ve mně je. Bojíš se, že tě dá někdo X-ko? Ne. Nebojíš se? Trénuju každý den. Vždycky přijdu z práce, najím se, no a jdu na to, jdu trénovat. Můj sen je mít kapelu, mít svého manažera a jezdit po koncertách. Co děláte za práci? Čím se živíte? Tak kde se živím? V bramburkárně v Teplicích. V bramburkárně? Ano. A co tam děláte? Tam vyrábíme bramburky. A jste spokojený v bramburkárně? Ano, jsem. V životě jste spokojený, nic vám nechybí? Nic mi nechybí. Tak to je dobře. Proč jste se přihlásil do show Československo má talent? Do Československý talent jsem se přihlásil, aby jsem zkusil vyhrát. Ano! To je krásné, ano! Konečně. Vy jste letos první, který to má v hlavě naprosto srovnaný. Vy přesně víte, jak to má být, to se mě líbí. Co budete dneska hrát? Teďko mám zahraju solo na Super. Bicí. Solo na bicí. Na bicí. Vasil, pódium je vaše. Děkuju. Teplická motorová myš. Naprosto. A úplně. Já jakožto váš bubenický kolega musím říci, že je vidět, že cvičíte, že vás to baví a to úplně stačí. Děkuju moc. Není zač. Mně se totiž velmi páčilo, ako v tom soustředění, ako hrál, ako se pozral na nás, usmíjal se, zhodnotil, či je všechno v pořádku a hrál ďalej. Jistě. To bylo... Pro mě toto bylo nejkrásnější moment. Proto ji potřeboval každý. Zhlídnout od svojí práce občas a podívat se a na všechny se usmát, a pak bychom se měli všichni dobře. Děkuju. Vasile, vy jste prostě čistá duše. A tomu se nedá říct ne. Čiže ano? Za mě ano? Děkuju. Já taky říkám ano. Děkuju. Čtyřikrát ano, vás uvidíme dále. Děkuju moc.
si postoupil. Kočičo. Sráži zlatý. Velká paráda, jako. Velká paráda. Ty seš pán. Ale jak ty zajímavé, jak to ty lidi poznají, víš? Že normálně bych přišel, tak tady pískají a řvou. A vlastně teď celou dobu... Co, začali, z začátku se trošku smáli a pak to okamžitě přestalo. Ano. Ahoj. Dobře. Super.